hele, Tomas hraje. Já nám chci tady udělat dobrý dlabanec a nedaří se. Víš ty co? Já teďkom schválně, ty si zatím dělej to, co potřebuješ, a já tady pro tebe připravím takový překvapení, jo. Okej, víš co, já radši normálně ty mrkve opeču prozatím. No. Nebudu tady dělat žádný pokročilý recepty. Ono je to možná, že i lepší, heleď. Na to se potom podívám, až budeme trošku zajištěnější. No, to je ono. A udělej to co nejmenší, víš co, jenom tak, jak to je nezbytný, aby jsme utratili co nejméně zásob na to. No jasně no, ale já totiž přemýšlel jak a těžko říct. Těžko říct. Ono, zas aby jsme tady měli všechno potřebný, víš. Tak, tady je polovina jídla v tom, v bedničce. Hej, já mám hlavně nějaký dárek. Máme nějaký způsob, jak se přes to dostat? Přes co? No přes ten blbej ten... Ne, musíš nechat jednu otevřenou. Ale víš co, aspoň nás nebudou moc přepadnout ze všech směrů. No to jako sice ne, ale poslední mě... No, nech to takhle dvířka. Poslední mě totálně vymlatili, i když jsem tam právě, že tu... Tak jasně, ono ti to úplně nezachrání, ale pomůže ti to. No to jako, že hej, no. Ale tady v té videoře nebudeš nikdy v bezpečí. Musíš jenom maximalizovat právě to bezpečí, co ti ta hra poskytne. Alece, teď jsi to vymyslel. To víš, no. Jsem hold nejlepší v téhle videohře. No, jako, kdybychom dělali žebříček nejlepší. Já jsem to postavil špatně, to nevadí, tak to bude takový, řekněme... umělecký výtvor. Ano, přesně tak, to bude taková okrasa naší zdi. Projev umělecký. To bude okrasa naší zdi. OK. A nebo potom postupem času, to může být, ježišmarja, já bych měl možná přiložit. Vše to v pohodě. Skvělý. No tak ty jsi tomu dal. Já jsem dostal nějaký dárek a teďka ho tady otevírám, člověče. Koukám no. Dostal jsem. Novej skin? Já si taky. Ten sen jsme šití, jo. Co to je? Já mám tričko, Rudy, na sobě. Já jsem myslel, že tě něco chtělo sníst. Ne, prosím tě, to je pod kontrolou. To je pod kontrolou. No. Známe ty naše kontroly. Ale co, já tam tady... žere ten krtek něco. Jo, já jsem koukal, no, on ten krtek furt něco kčoří. Ta špína mrňavá. On ten krtek pořád něco ale krade, to je pustil. Hrozný hajzl. Zmlaď ho. Až ho najdu, tak ho zbiju. Structure, co já tady můžu udělat? Ježíš, mně se vůbec nechce dělat nějaký pitomej ten, jak se to jmenuje, pro vás. Na co pro vás? No právě, že úplně k ničemu. Úplně k ničemu. Totálně nechápu, víš co? Hlavně si udělej tu zbroj z toho dřeva, čověče. Ze dřeva? No jasný. No já vůbec nemám žádný dřevo, já nemůžu sbírat dřevo. Prosím tě, můžeš, nebuď poser, Atomíku. No tak to teda jsem, hele, já dost velký, protože jako já když už dřevo mám, tak já ho sním. Já když už dřevo mám, tak ho sním. Přesně jak říkáš. Bysme měli udělat lopatu, aby jsme si mohli nějaký právě ty keříky, víš co, ty, co jo. Na nich rostou ty bobule, tak no, jasně no. Tak já se o to postarám, ty zatím pokračuj v tom, co děláš ty. Dobře, jo, tak to zní jako plán. Protože já, víš co já dělám totiž? Co pak? Já nám zajišťuju bezpečí. No skvělý. Hele, a myslím, že možná vykradu nějakou prasečí vesničku za chviličku. A mě si ale potom udělej... Já, pomoci! Dobrý. Žijou. Ne, když tak domluvím, hlavně se... Já už jim utíkám, už to vzali. Dobrý, pohoda. Hele, ona tady totiž teďkom probíhá válka mezi pavoukama a prasátkama, víš? Hele, tak tam počkej, třeba někdo zabije někoho a ty potom můžeš ukrást tu kořist, co zbíle. No právě, já teďkom jsem tady jako takový, víš co, jakože, takový, jakože co prochází jen tak kolem. Kolem jdoucí jsem teďkom, víš, no a... Takový, co to sleduje, jenom, jenom povzdálí, no a... Na chviličku udeřím. Udeří. Štímíš toho, že to vezmeš a utečeš jako zbabělec. Přesně to myslím. Aha, ona to není vesnička, on je to jenom domeček v tom, v mraveništi. Teda v tom pavukovišti. To je jedno, co to je, hlavně když z toho budeme mít nějakou kořist. I can dig it. Oh, hezky von. Jo, takže tady je, tohle je taková slepá ulička, to je prostě poloostrůvek, tak jo. Skvělý. Tak to jsem zašel dost blbě. Ale jako, hodí se tato ta informace, protože tady je spoustu stromů, takže až budu bobr, vím kam jít.
Neviděl jsi nějaký ty keře na bobule? Hele, je jich tady spoustu, tady u mě takhle dole v tom lesíku. Je jich tady opravdu moc. Počkej, když půjdu od našeho tábora kam? Na jihozápad. Jo, dolů a doleva. Jop, přesně okay. Tak. Já mám totiž prostě lopatu, víš, tak nějaký vykopu a donesu. No, hele, je to prostě lesíček, kolem jsou mraveniště, pavoukoviště, jo, prostě je to opravdu hodně. Pavoučí hnízda. A hodila by se i ta tráva, ať si přineseme jo, nějakou kopu, k nám. Kopu, neboj. Jo, paráda. Protože víš co, aby jsme mohli dodělat ty hradby. No, ale aby to rostlo, musíme to pohnojit nejdřív hovinkama, víš o tom? To nevím, taky já nějaký mám, já teďka tady sbírám po bubolek, jsem našel další totiž, víš, buboli. No tak tři super. Tady jsou dole. Super, super, protože opravdu, já jsem, oni nám minule radili, my jsme totiž si mysleli, že to bude růst a ono to nerostlo. A oni nám poradili, že to musíme pohnojit hovinkama, aby to začalo růst právě. Tak myslím, že ale priorita by měly být ty keře na jídlo. No to stoprocentně jako, já tady teďkon sbírám právě věci na tu naší zeď. Hele, ale udělej si, já vím, že ti to možná bude stát trošku tvýho duševního zdraví, ale udělej si to brnění a udělej si kopí. No jako duševní, takhle, videoherní duševní zdraví mě to stát nebude, ale už mě s těma řečma štveš. A tak jako, Čověče, víš jak. Vidíš, aspoň do tebe musím vtlout trošku rozumu. No tak jako víš co, mě to zatím, já to zatím nepostrádám. No. Protože na nás nic nezautočilo, ale až to budeš. Ale tak před těma psama můžeme teoreticky utíct klidně do těch jeskyní, jestli teoreticky za náma nepůjdou. Můžeme totálně chcípnout. Ne, utečeme do jeskyní, oni za náma určitě nepůjdou, tam se budou bát. Člověče, já nemůžu najít ty tvoje zatracený bobule. Hele, já jsem jich tam měl spoustu, to nevím teda kam koukáš. To mě je platný teda. Já jsem v nějakým stromě, jsou tady nějaký pavouci. Jeden no, z nich tak. Jsem já. To teda fakt ne. Tak to fakt nevím. Ale jo, ty stromy a pavouci tam byly. Prostě hledej v lese, to najdeš. Děkuji ti za tvůj radu. Jo. Vážím si toho. Já jsem, hele, jako mě to lidi říkají, že jsem prej skvělá navigace. Je to poznat, no. Můžeš nahradit GPSky v autech. Jako já občas netrefím ani u nás ve městě, jo, takže. Mě to nepřekvapuje, víš to? Tak děkuji. Ale našel jsem prasečí domek a pavouky vedle něj. Jo, super. Tak to vyšlo, tak tam jsem byl. Tam jsem sbíral bobulky. Já nevidím ty keře. Já jsem tam sbíral bobulky. To já budu plakat. Tak jsem možná nezbíral bobulky, těžko říct. Plak. Ne, nedělej to. Plak. Ne, neplakej. Plak. Ty jo, Tomiku. Plak. Máš ještě celý život před sebou, neplakej. Plak. No tak to snad ne. Jako já hledám, já fakticky hledám. Čeče, jako já teďkom tady mám spoustu keříků, ale jo, hej, tady jich je fakt hodně, pojď ke mně. Kde? Pojď ke mně, navigatuj. No, teď navigace, ne, pojď ke mně. Našel jsem ten tvůj walrus camp. Nice, tak tam půjdem. Tu červí díru. Tam půjdem. Nepůjdem. Proč ne? Tome, neštvi mě. Řekni mě, kde seš, kde jsou ty tvoje bobule. Co se ti na tom nelíbí? Hele, co když půjdeš úplně doleva, úplně doleva, na konec ostrova úplně doleva, je to takových 200 metrů, řekl bych. A začalo pršet. Yep. Takže já bych se schoval na savanu, protože tam pršet nebude určitě. Jestli to ale vsáklo do pousu, víš? No a já mám klobouček, takže mě to teoreticky taky asi tolik nevadí. Teoreticky. A hele, za chvilku bude úplně, co to znamená? Že umřeme. Takhle. Teďkon to dorůstá a je to v půlce, no, takže ta chvilka bude ještě chvilku trvat, ale jako víš jak. Jsem v savaně a nevidím žádný. Ne, musíš až úplně nakonec, ta savana to je úplně o ničem. Tam nic není. Takže ještě přes tu savanu víc doleva, jo? Přesně jak říkáš. Tady a jsou šutry. Přežiješ mi to tam, neumřeš? No tak jako nic neslibuju, ale můžu to zkusit. No tak jo, já potřebuji, abys mi tam neumřel. Nic neslibuju. A zapomněl jsem, kde bydlíme, hele. Ach jo, já taky neboj. Jo, dobrý, už se orientuju, protože já jsem si tady takhle na minimapce udělal takovou díru, víš, kterou jsem neprozkoumal ještě v tom lesíku. Takže podle tý vím, kam jít. Jsem chytrý, okay. Víš. Našel jsem jeden keřík, jeden. Paráda, Tome, už se blížíš. Našel jsem ale mrtvé. Paráda, Tome, už se blížíš. Neštvi mě. Hele, já mám hovinka, jo, já jsem spokojený. Já taky, 6. No, tak vidíš. Je, a nám narostla tráva dokonce kolem domečku už, no super. Tak teda, to se hodí. A farmička nám už udělala mrkvičky, tak to se taky hodí samozřejmě. Vidím tady trávu, co si otrhal ty, ale furt nevidím zatracený keře. Je.
Ještě že přestalo pršet, jinak by mě to asi neudělalo. Rychle pochoreň. Stihl jsem to. Neumírej, prosím. Dobrý, hele, mám pochoreň a stihl jsem to v pohodě. Dobrá práce. Děkuju, ale jako skoro jsem si nadělal do gatí. A já už jednu měl v ruce! Já už teď mám dvě... pochodně nejsou tak drahý. Chápeš to, že já mám dvě pochodně teďkon? To není taková ztráta, to neřeš. Ale tak jako hodí se to, když někam půjde. Oni stejně nemají zase takovou velkou trvanlivost, takže to využiješ. No jako hodí se to, až někam půjdeme, takže jako dejme tomu, no. Dejme tomu. Já teďka musím čekat do rána, abych mohl vykopat ten zatracený keřík. To bys měl, ať mi tam neumřeš. Nic, neslibuju. Byla by tě škoda. Nic neslibuju, když tak budeš hrát single player. Pojď se, jak funguje ten crockpot? Hodíš do něj nějakou určitou kombinaci jídla a dostaneš lepší kombinaci jídla. Tak to problém je, že já jsem žádnou dobrou kombinaci jídla nenašel. A může ta kombinace jídel být už jakože z uvařeného jídla? Může, vím, že do ní můžeš dávat opečený maso a tak, ale nejsem si právě jistý. Když si otevřeš tak. Google a napíšeš tam crockpot, tak to je moc to složitý, najde. To je no moc právě, složitý. Ale ono to je hodně složitý, to je to. Víš ty co, já si tam vložím bobulky, mrkvičku, tady je palivý chili, jsou tady pyrohy si můžeš udělat. Mushroom a ještě tam hodím, koláč. Ještě tam hodím seedy nemůžu, ale nehodím tam nic už. Tak kouk, nemůžu z toho vařit. No lhal právě. Si mi, lhal musíš si mít 4 sloty plný a já nevím co dá do těch ostatních, když to jídlo je třeba jenom z dvou ingrediencí. Aha, tak třeba nic. No ono to nejde. Jo, tak to je špatný, ale pak. No je to docela blbý, no. To nevadí, hele, já nám jdu vytvořit další kusy naší zdi. OK. A bude to hezká zeď, jo? OK. Taková ta, co chce Donald Trump postavit v Mexiku, jo? No, v podstatě. Tak. Tak. Je, já jsem to místo toho, abych to postavil, mrkve, tak já jsem mám to dropnul. Nějaký ty cože? Že místo toho, abych ji postavil, tak jsem ji dropnul. Mám nějaký ty bobulový stromečky. Mám 3. Ty jsi mě říkal, že jich tam jsou 1000 a mám 3. No tak asi nebyl na tom místě, kde jsem byl já. Já to nechápu, Tome. On si tady ze mě dělá, tyho srandu. Ne, opravdu, já jsem to myslel smrtelně vážně. Jo, opravdu, to mě je jasný, toto je opravdu. Ale jako fakt. Chlapče, nezahrávej si s pavoukama. Hele, si víš co, koukneš se pak na moje video a uvidíš, že jsem jich tam měl opravdu tunu. Dám ti na něj dislike. Tunu jsem jich měl. Dislike dostaneš. No ale, ne, ale s tunou. No, dostaneš tunu dislikeu. No tak super, to jsem spokojený. Hele, já jdu zpátky, zasadím to, co máme, jo. Zasaď všechno. Absolutně všechno. No jo, jo, dobrý. Asi najdu, kde bydlíme naštěstí. Tak, parádys. Máme zeď, Tomíku. Hej, já jsem dostal dárek? Já jsem taky koukal, nebo já jsem četl, že tady jsou právě nějaký počkej, pasky. This requires more science, jo, cože? to máš to oblečení. A paráda, tak já jdu k tomu, k science machine. Ale a hele, můžeš normálně postavit bodláky do země a potom kolem toho navádíš monstra, oni do toho pořád jako šlapaj. No. Jo, víš co, jenom prostě v okruhu. A můžeš je právě takhle zabít. Sukinka. Sukinka. Jenom právě nevím, jak se ty bodláky dělají. Tak to já potvrdím svůj outfit. Ty, ale teď fakt vypadám jako úplně hotovej ir. Ale já mám tričko. Já jsem opravdu ir normálně už. Irčan. Tak. Máš kilt, jo? Nazdá, no jasně. No jo, čověče. Jsem fakt fešák. Zatancuješ mi na to, zatancujeme no, si, pojď. Dáme si taneček. Tudum. Parada. Tancujeme místo toho, aby jsme dělali důležité věci. Jak se ti líbí moje zeď? Ale seš je úplně krásná, je krásná, protože nás to snad možná i zachrání. Viď? Ale já to asi zasadím do trávy, ne? Tam bude pršet, ono se to zaleje trošku. No tak můžeš, no. Tak jak, já to jakože zkusím, jo? No jo, ale počkej. Jo. Tak to budeme muset teda ale nějak pohnojit. Jako to my jsme pohnoj. Tohle mistři, my to už vždycky pohnojíme dostatečně, když hrajeme no, tuhle hru, jo? Právě! Takže já myslím, že to nebude problém. Já to umím pohnojit výborně, jako... No skvělý, to... tak to k sobě normálně padneme. To jako, jestli chceš jako mistra na hnojení, tak to já jsem mistr. Počkej, mistra na hnojení, tak jsem mistr, to jsem řekl fakt skvělou větu. Ale nevadí, já taky občas neumím mluvit. Tyjo, kdybys viděl, co já jsem tady teďkom vyrobil ještě za krásnou věc. Hele, to ale není špatný nápad.
Že jo? To není špatný nápad. Musíme jim udělat takový bludiště, že se z toho normálně opravdu ani nebudou vědět kudy k nám. Nice, to je ono. A už to pohnojil? Yep. Paráda, teď to bude růst. Měli růst. Bude to růst, Tomíku. To doufám, Tomíku druhej. No tak jasně, že bude. Jako Karol čtvrtej, Tomík druhej. Ty brďo, to jsem myslel. Tak, jenom bych to chtěl víc, no, 3 jsou docela málo. Já vím, že jsme našli takovou tu prasečí osadu tehda, kde jich bylo asi 9, což bylo skvělý. No bylo jich tam fakt hodně, no. Helece, ale jako tohle je jenom taková základní zeď, jo, ale jak, když na se na to koukneš, tak... A k tomu jsou potřeba provazy, jasně. K takový vylepšený jízdi potom. Jop. A k čemu, nebo jak a se vyrábí... Já jsem se oholil, tady máš moje fousy na zemi. No fuj. Ono je to normální síť, no. Jop. Ale jak se vyrobí? Počkej, co to je? Pitchfork? To je... Cože, jako fakt jo? Tím můžeš taky něco dělat. S tím můžu pohnout... No, move the ground around? Jo, tím můžeš třeba vzít kousek savany a dát ho někam třeba do lesa, nebo právě tak. No, já s tím můžu vykopat v podstatě jakoby to, na čem stojíme. Jop. To jo, je úplně k ničemu prozatím. Jo, tak jako je to taková srandička spíš, no. No, máš já teďko spíš takhle, potřebuji já mám jídlo, zjistit. Jídlo? A, 3 trávy potřebujeme na ty, na provazy. Potřebuji. Hele, jídla mám dost, okay. Jídla mám dost. Ok. Ale jako hlad už mám taky, no. Já jsem možná, že i na ten hlad umíral mi tak přijde. Hele, jsem tady stavil, tyjo, a vůbec jsem si nedal pozor. Nouzový upeče. V bedničce budou nouzový 3 upečený bobule, dobře? Dobře. A když tak, když od té bedničky odejdeš, tak já tam strčím 4 další. Jen do toho. Šupí to presto. A jdu hnojit. A je to. Tak a k čemu? Počkej, a... Ono nemusíš hnojit ty klacky, jenom trávu a keříky. A, takže, ježišmarja, no tak to jsem si moc nepomohl, aj. Já mám úpal zase z toho, do prčic. Tak jenom se vzdal. Jo, už jdu pryč. Já jdu někam, kde je klidno, kde je... Tady takhle pod stromeček, tak. Co jsi zasadil do té farmičky? Co nám to tam roste? Helejce, teďkom vůbec nevím, abych řekl pravdu. Předtím jsme tam měli další mrkev. Ale teďkom fakt nevím. Hlavně si... Já ti normálně musím dělat to brnění, jinak nám chcípneš. Tak jo, tak... Dopadneš špatně. Tak ho vyrob za mě radši. Budeš to mít v bedně, jo, potom. Vem si to do inventáře. Dobrá. Ty ta tráva už je taky pohnená, že bude růst, nebo ne? To ne... Jo, tráva bude. Jo? Ještě úplně ne všechna, ale většina už je. Tak jo, super. Hele, ty buvolové se nám fakt vzdalujou, ty vole. To nevadí, ono, když půjdeš dolů, tak teď tam je víc, takže... Ježiš, noc. Jo, utíkej zpátky, Domíku. Už běžím, já mám radši pochodeň teda, jo, takže... Kupák, velikej. Dobrý. Díky bohu, že ta pochodeň ještě tady v té hře opravdu existuje. Ale, tak jo. Pejdně máš oštěba brnění, vem si to k sobě, ať mám klid na chvilku. Musíš se trošičku vzdálit, abych se ho v tom případě vzal, protože já se nedostanu... To zavřu. Tak. No jasně, no. Tak, ještě. Dokud je noc, tak já se podívám, jak funguje ten crockpot, jo? Podívej se. Počkej. Já řeším crockpot. No když se podívej. No já vím, ale co s tím, že jo, teďka? Jo tak. Počkej. Mám tady otevřenou wiki na druhém monitoru, víš? Aha. Jak se používá? Musíš tam zaplnit, jasně, musíš zaplnit všechny sloty, aby si mohl vařit. No. Každým slotu může být jenom jeden předmět. Jasně, průměrný recept trvá na uvaření 40 vteřin, bla. No jo, jenže já nechápu ty recepty. Protože nějaký recepty mají třeba jenom dva předměty, dvě ingredience, ale potřebuješ to zaplnit. Aha. Tak to je dost napřed. No jasně, tady to píše, že vyžaduje aspoň 4 věci, abys mohl vůbec začít vařit. Ale tak to jsme tam měli, jasně. Ne? Ne, jasně. Ty ostatní sloty musíš zaplnit něčím. Nějakým vařitelným právě dalším předmětem, který ten recept neovlivní. To znamená, masový koule vyžadujou maso. No. Jasně, jasně, takže to jak zaplníš ostatním jídlem potom. Aha. Takže prostě musíme tam dát jídlo, aby se nám udělalo jiný jídlo. Počkej, já zkusím udělat kebab, jo? My nemáme maso, neskusím udělat kebab, ale můžu zkusit to ratatouille. Helece, já teďko, jak už jsem ten lovec, tak já to jdu zkusit a někoho ulovím, jo? Ale nesmím ulovit prosím. Naše...